Tady kušeme, tam klušou holky. Zotači, kámo. Jo, kdyby něco, tak jedu v klusu, ale je to těžké. Nedaru! A tam je vzadu Larisek. Strašná kvalita, omlouvám se, ale jedu v klusu. Teď trochu. Tam se hádají holky, Eliška a Berta a Magi. Jo, všichni komentují, hej, takový vlog. No a jo, teď mi to. No, takže takhle jedeme s holkama. Takže jsme ve výběhu a teď nevím, jak natáču a co natáču a nejde to zatáčet. No a Eliško jede naší bábě Šejlince, Agi na Zorině a já na Dárečkovi. A jdu po boží. Helky, teda Agi kluš. A Agi tamhle už kluše, já klušu teda za ní. No tak nekluš, jo už. No teď začneme ještě klusat, sval nevím, jestli se natočí, protože ale Agi nevím. Už přestávaj! Agatka. Agi, vypadni z tího, Agi, Eliško se tam hádaj. Já si zase naklušu. No a já budu klusat za tebou, to nejde na něm jedno ruč. A ještě pojď, klušeme, já tady přinkám, paráda. Ještě jak to vypadá. No, takže klušeme. Eliška Agi taky. Agi, špatná noha, vysedáváš. Není. Zapte se. Ty varo, tady vůbec nejde, jezdí, když jste tady vy. No proto říkám, jezdí se. Na ten můj taky ne. Šup, šup.